Vítáme vás u dalšího dílu Pivní stezky. Karlovarským krajem. Už jsme natáčeli v bývalý jednotě. Zámku. V loveckém zámečku. Novostavbě. Ale nikdy jsme netočili na takhle krásným a klidným místě. Vítejte na božím daru v Ryžovně. V Karlovarském živém kraji živá piva živě zrají. Výborný tu můžeš najít, na výborný si tu zajít. Pivo máme v kraji, chutí říkat vůbec není. V Karlovarském živém kraji živá piva živě zrají. Výborný tu můžeš najít, na výborný si tu zajít. Pivo máme v kraji, chutí říkat vůbec není. Že pivo máme v kraji, chutní říkat asi není nutný. Majitel pivovaru Miloš začínal s vařením piva doma. Kde jinde taky začíná každý správný pivovar. Pak se rozhodl bývalou obecní školu přestavět na restauraci s pivovarem. Jakož to létající pivovar vařila Ryžovna svý první várky ve spřátelných pivovarech. V listopadu 2020 si konečně dovezli svoji varnu a začali z lásky k pivu a Krušným horám v téměř zaniklé osadě vařit pivo. K pivovarnicí jsem se dostal tak, že jsem si k nějakým Vánocům přál set na domácí výrobu piva. Takže jsem rozmíchal koncentrát a nechal ho vykvasit, pak jsem ho nalahoval. Všem to chutnalo, tak jsem si koupil mlejnek, začal jsem mlít suroviny, začal jsem mlít slad, koupil jsem si chmel, koupil jsem si velikánský hrnec. Vyhnali mě z kuchyně do lyžárny, takže první moje krůžky byly v božím daru na lyžárně. Takže od píky. Ten recept, který jste si vařil doma, je ten, který se vaří tady? No to rozhodně ne. To, abyste vypinkal takovýhle pivo, tak toho musíte mít odvařeno opravdu hodně. Musíte poznat suroviny, musíte poznat chmely, musíte poznat slady, musíte poznat teploty, co vám s tím pivem udělají. Takže to určitě není první recept. Protože přes zimu jsem božídarský, tak jsem si říkal, že na božím daru nic takového ani v širokým dalekým okolí nebylo. Že by bylo hezký to dělat ve velkým, když to chutná v malém. Koukal jsem se po nějakým místě na božím daru, ale protože od malé jezdím na kole, jezdím často přes Ryžovnu a věděl jsem o té opuštěné staré škole. Věděl jsem o tom, jak to místo je tady krásný a donesla se ke mně informace, že se to prodává. Tak jsem se začal trochu pídit a vzniklo z toho to, že jsem tady. Nebo že jsme tady, on je to jako rodinný projekt. Není to solo věc, ale je to věc rodiny. Jakožto cyklista v létě či běžkař v zimě jste pro pivovar Ryžovna typickým návštěvníkem. Ale díky počasí, co si budeme povídat, je tohle místo prostě atraktivnější v létě. Taky se radši sednu s pivem na zahrádku v létě, než v zimě se s tím volákem. Zatím, že neližuješ. Ale chodím po pivovarech. To je dobrý šport. Jako pravý pivní športovec si tu můžete zašportovat se třemi druhy piv. S 8-stupňovým školákem, 13-stupňovým raplem nebo přímo s božím darem. 12. Až tady budeme mít varnu, tak chceme mít 4 druhy, s tím, že tyhle tři pojedeme pořád. Bude to náš základní sortiment a chceme k tomu přidat jedno pivo sezóní. Co se týče místních, jak chodí často do toho pivovaru nebo nechodí, ale tady vlastně 8 domů v Ryžovně zůstalo, pokud se nepletu, takže tady asi... Jestli vás mám opravovat, tak jich je 9. Jeden je takový zastrčený, není moc vidět. Ale místní tu samozřejmě nejsou. Nejvíc místní jsme my, i když tu zatím moc nepřespáváme, až na výjimky a pan Hofmeister, který provozuje vedlejší salaš, tak nejmístnější jsou asi Hřebečenský. Tam je silná chalupářská komunita, která sem chodí. Takže místní se dá říct, že podporujou. Vaší věc. Místní to mají rádi. Jak božídarský, tak hřebečenský, tak abartamský. No a pokud si necháte nadělit větší než malé množství piva, tak jsou pro vás plány následující. Jak se chystáte využít celý ten prostor? Třeba nějaké ubytování, něco podobného? Buď se tam bude bydlet, ale na to musí být víc hlav na rozhodnutí. Nebo tam uděláme nějaký winter room, kdy tam uděláme nějakou jednu velikánskou pryčnu, na který budou pohozený nebo složky, radši larisy. A když to nějaký běžkař přežene, tak se tam prostě vyspí. No, když bude moc unavený, tak by se tam moc vyspal. Já bych se třeba rád sebral s partou, my takhle, co jsme během natáčení poznali hodně pivovarů, tak máme v plánu taky hodně takhle navštěvovat pivovary, že třeba seberem 2 auta lidí. A ono to je jako příjemný, když má člověk kde přespat v tom místě toho pivovaru. Spousta lidí se nás na to ptá, jestli plánujeme ubytování, tak tohle je jedna z variant. Druhá varianta je samozřejmě klasický apartmán. Mají tady skvělý jídlo, ale lidi se nechodí jenom za jídlem. Chodí sem určitě i za designem celého baráku. Celý koncept měl na starost dlouholetý kamarád majitele, inženýr architektury Adam. Kromě škvarkový pomazánky, na kterou jsem velmi rád jezdím, máte v nabídce i, koukal jsem, gulášky a trhaný maso a podobně. My se chceme profilovat jako domácí krušnohorská kuchyně,
samozřejmě jsme zjišťovali nějaké recepty. Je pravda, že to Krušnohoří nebyla zrovna bohatá oblast a že základ tady stravy tvořily věci jako houby, brambory, zelí. Takže jsme zařadili do jídláku knedlíčky klusky s česnekovou máčkou. Lidi to mají samozřejmě rádi, ale drtí to naše trhané maso. Vepřový trhaný s farmářskými hranolkama, to je prostě to, za čím sem lidi teď jezdí. Zkoušíme vymyslet další a další recepty, takže můžete zavítat občas, vždycky tady bude něco novýho a budeme zkoušet dělat konkurenci trhanému masu. A já bych si třeba dal radši jako nějakou lokální specialitu, než něco, co si můžu dát všude jinde. To mě u těch lidí jako překvapuje. V tom případě přijďte na krušnohorskou zelenou polívku. Čerstvý zelí, kopr a houby. Diváky bude určitě zajímat, proč zrovna pivovary Rýžovna. Říkáte Rýžovna s dlouhým i. To je Rýžovna. Rýžovna se píše většinou s tvrdým, ale samozřejmě to není z ustáleného, protože do války to v podstatě nemělo český název, bylo to Zeifen, což je německý výraz pro rýžování. Rýžoval se tady zejména cín, to v údolí říčky Černý, takže proto jsou cestou z Božáku k nám takový hromádky, haldičky, kupičky, říká se tomu sejfy. A to jsou pozůstatky po rýžování. To je vlastně ta přepraná zemina, v který tady naši, nevím, jestli můžu říct předci, protože my jsme samozřejmě potomci nějakých dosídlenců, ale lidi, kteří šlapali tady po té zemi před náma, tak hledali hrudky cínové rudy. Teď rýžujete na Němcích nebo na Čechách? Teďka se snažíme, aby se nám vrátilo to, co jsme do toho nasypali. A je nám úplně jedno, odkud to přijde. Podle očekávání. Cítíte to tak, že zakládáte nějakou tradici, která by prostě tady mohla trvat po další generace? To si nejsem úplně jistý, jestli ty následující generace budou stejný makoři jako jsem já. A jestli tady... A tak syn se tam okolo motal, tak jestli tady budou chtít být. Jo, rodina se k tomu staví, tak jako že podporuje. Rodina maká, rodina sdílí a pracuje. Tak to je důležitější. Tohle místo dostalo v minulosti dost zabrat. Ale dneska díky pivovaru Rýžovna zase ožívá. Místní pivo se dá koupit v Jáchymově, Abertamech nebo třeba v Karlových Varech. No ale nejlíp určitě uděláte, když dojedete přímo sem. A teď necháme mluvit místo za nás. Máš chuť na bíra? Piva z našeho pořadu najdeš v nový pivotéce Bír a láska v Karlových Varech. Máme 6 řemeslných piv na čepu a v 10 lednicích speciály z více jak 20 pivovarů. To je Bír a láska ve Varech na rohu Moskevský a Svahový.